Dobrý večer. Vítáme vás u večerních televizních zpráv. Dnes je 3.1.2018. Doprava. Na silnici číslo 11 mezi Brundálem a Opovou se dnes srazila cisterna s koňským povozem. Koňský povoz nedal na křižovatce umlotit nad Opavou cisterně přednost a cisterna srazila povoz a pak se převrátila do pole. Na poli se vylil benzín a natekl do dětského tábora, kde byl zapálený oheň. Došlo k masivnímu výbuchu a škody se vyšpaly až na 14 milionů korun českých. V táboře nikdo nebyl, protože děti naštěstí byly na procházce v lese, takže se nikomu nic nestalo. Až na řidiče cisterny, který má pár modřin. Řidič byl přivezen do fakultní nemocnice Olomouc. Bohužel svým zraněním podlehl. Navrhl se trest řidiče cisterny za obecné ohrožení, protože nezvládl řízení při srážce s koňským povozem. Trest byl zrušen hned po oznámení úmrtí řidiče. Počasí. Dnes ráno byli meteorologové velice překvapeni, protože nečekali, že venku napadne taková kalamita sněhu. Také dnes se půjdeme podívat na sníh. Tak dobrý večer, jsme na sídlišti Mačkalov ve Vrně pod Pradědem. Teďka se podíváme na tu kalamitu. Sníh, který napadl dneska, je ani není moc suchý, ani moc mokrý, je takový normální trochu. Teploty se drží kolem nuly až minus jedna teďka. A dnes mezi 9. a 10. hodinou začalo hodně foukat, ochladilo se. A začal padat sníh, první to byla spíš jen taková jinovatka ráno. A potom začalo hodně padat sníh, úplně fíčelo, hrozně. Až úplně to bolelo, když se šli ve větru. A napadlo tady teďka tohle. Teďka máme nějaký asi 14 hodin. A už padat přestalo, ale je takové šedo a zima. Ale dozvěděli jsme se, že pravděpodobně čeští meteorologové předpovídají, že to zase roztaje do večera, takže to je docela špatné. Ale tak aspoň toto. Tak nashledanou. Ale bohužel, jak jsme už slyšeli, protože dnešní zimy jsou velice mizerné, tak to pravděpodobně všechno roztaje. Zítra ráno bylo velké teplo, až kolem 20 stupňů Celsia. Meteorologové zjistili, že velice stoupá hladina řeky Opavy. Hladina stoupala na 10 cm a voda bude stále stoupat. Předpovídá se, že hladina stoupne o celé 2 mm. Lidé se již připravují na jisté povodně. Tento týden bude počasí velmi hezké, bude zamračeno, občasné přihánky a budou až 4 stupně Celsia. Upozornění. Upozorňuje všichni lidi, že tento týden může napadnout až 1 mikrometr sněhu. Pozor, ať nezapadnete do závějí. Sport. Olomouc porazila Spartu ve fotbale. Po utkání po ukrutém zápase se nakonec rozhodl gól v poslední sekundě a Olomouc vyhrála až 1-0. Sparta pohrála stížnost, protože si myslí, že je gól neplatný. Tenista Tomáš Berdych prohrál zápas proti hráči z Brna pod Praděnem, který měl poprvé v ruci tenisovou raketu. Zápas dopadl pro Berdychta velice špatně. 2-6, 0-6, 0-6. Novinky. Polský výrobce čokolády z důvodu šetření začal s kakaem přidávat i nějakou jinou ingredienci, jakou se dozvíte po rozborech čokolády v dalších televizních zprávách. Naschledanou.